Akce. Stop. Já jsem to říkala. Jo, dobrý. Teď nám do záběru. Jsem vyřízený. Jo, hele, nedívej se do kamery. Jo. Akce. Můžeme? Teď? Akce. Vítá vás na naší základně jménem velitele. Můžeme, Ali? Akce. Vítá vás. Do výstřihu, co? Petra. Tak počkej, počkej. Vítám vás na naší základně. Jménem velitele. Prvně jménem velitele. Já vím. Tak to je hlavní. Prosím adepty o výcvik, aby vyplnili... Stop, musíš už to rozdávat. Jo. To budeš říkat, to normálně takhle si to veme, že takhle mi to budeš dávat. Je to úplně vyplnit. Odpájí, takhle mi to rozdáš. Jo? Málem bych zapomněl. Potřebujeme dopotřebovat staré formuláře. Stop, zásek. Já vím. Málem bych zapomněl. A já věk dojníče na datum narození matky a počet telat na dat... Sakra, nějak mi to nesedí. A takhle přejedu. Takhle pomalu na Honzu, ten si poklepe na tu helmu. Takhle přejdu na Petra, ten řekne. Krtí mi to pindoura. Jo, a teď přejdu na Tresku a to si začne upravovat kozy. Jo. To můžu taky. O, chlapci! Jo, jo, super. Nadás musí. Branka tohleto. Akce. O, chlapci! Ale byl brzo. Já jsem tam taky. No. Já jsem to dělaný. Akce. Povo, chlapci. Vyjdejte na základě za Brákov. Jsem zapomněl, co říkám, ty vole. Jsi prdel. Ty vole, kdo to byl, ty vole. To by tam k tomu člověk tím štral. Já jsem to točil. Akce. Ne, to tato máme tady říkat, jo? Jo. A podíváš se na něj, no. Salutovat, ne? Akce. Hemádeš toto. Počkej, kam jdeš? Nemáš se odláčet. Jdeš do prdele. Ty nemáš udělat jenom... Do prdele, no. Do prdele. Jenom krůček dozadu, no, jo? Vlastně, jo. Já tam nejsem vidět? Ne. Ze. Tak jo, můžeme? Akce. Vy jste mě zaujal, vzdělání VUT, to je nějaká vojenská škola, že? Tak trochu. Pane. Pane. Vy jste žena? Ne, pane. Jak se podívá na toho scénáře. To už je na další stránce, právě nevím. Nese pohlavní znaky pohlaví opačného. Akce. Tak, můžeme? Akce. Padesátkovák. Nasrat. Tak to musí být pouští, to je před nevím, kam běhne, vole, ti hajzlové, vole, ti nabít, vole, pojď bok na hova. Jo. To někde spadá na kůd žvance. Fakt? Děkuji vám, Terinko. A já se teď pro ten žvanec. Jsme potočení a jdeme si dát kafíčko. Žvanec! Uděláme košt.
Akce. Vyzývám všechny muže naší vlasti, aby se připojili k naší mocné armádě. Zapomněl jsem si teď. Stop, znova. Akce. Vyzývám všechny muže naší vlasti, aby se připojili k naší mocné armádě. Připoj se k nám a získáš odvahu, úctu a respekt. Čekáme tě na vojenské základně za Panákov. Potřebujeme právě tebe. Šibanec!